He is a hero. Dobrý den, přátelé. Máme středu 17. července, něco před 10:30 dopoledne a já vás vítám u své další degustace. Dneska budeme vychutnávat hvězdu mezi šampaňskými víny. Je to značka Moët Chandon, moje oblíbená. A můžeme si říct, že Moët Chandon je legenda mezi šampaňskými víny. Jeho vznik se datuje až do roku 1869. Takže historie je více než dlouhá. Už teď vidím, že Moët na mě zapůsobí vyzrálou elegancí projevu na patře, tou je vyhlášený. Proto ho ostatně mám tak rád. Úplně vidím to perlení a těším se na tu lahev. Já mohu.